Děkuji za slovo a za pozvání. Téma, které bylo přiděleno mně tady v té části, je církev o pandemii se zaměřením na postoje a výroky papeže Františka. Je tady nejvýznamnější český vatikánolog Martin Vaňáč, tak on mě když tak doplní, kdybych na něco zapomněl. Co? Určitě, určitě, to potom nepochybuju. Tak, pokusím se tedy, protože to má být diskuzní setkání, přednést pár tezí, které podle mě z té krize mohly vyplynout. Takovou, když se budeme držet toho základního zadání výzkumného úkolu o kategorii věřící, nevěřící a promýšlení vztahu mezi vírou a nevírou, tak možná jednou z těch věcí, které ta krize okolo COVID-19 zvýraznila nebo ještě víc jako nasvítila, je přemýšlení o tom, co to vlastně dneska znamená pojem christianizace. My jsme vždycky vnímali v církevních dějinách, studujeme dvojí snahu církve. Jedna je evangelizační, šířit křesťanství, a druhá je prohlubování míry christianizace. I to můžeme tak různě studovat, to kolísání. To, co si pod tím představujeme, je míra zásahu křesťanských hodnot nebo ovládnutí toho symbolického světa, té konkrétní kultury, co nejvíc proniknutí tím, co vnímáme nebo chápeme jako křesťanské hodnoty, jako ta podstata křesťanství. No a čím dál více se prohlubovalo taková ambivalentní procesy, které jdou na první pohled proti sobě, nebo nejen na první pohled. Na jedné straně je to poměrně razantní úbytek přítomnosti křesťanských symbolů a takových těch explicitně definovaných křesťanských hodnot v prostředí minimálně západní kultury a taky ubývání formálně těch, kteří se označují jako křesťané a kteří veřejně deklarují svoji pozici jako věřící křesťané. A proti tomu je proces, který můžeme zase pozorovat, kdy to, co jsou ty křesťanské hodnoty, nebo to, co chápeme jako bytostně křesťanské hodnoty, se naopak ve společnosti šíří, stává se to natolik zakotvené, že to je vtěleno do těch různých institucí, zákonů, které to prosazují a hájí. A když bychom to zase porovnali z hlediska toho, jak my dneska prožíváme křesťanství, nebo co vnímáme jako podstatné křesťanské hodnoty, tak dnešní společnost je mnohem víc evangelijnější, mnohem víc křesťanštější než někdy v 17. nebo 18. století, kdy formálně všichni lidé tady v Evropě byli křesťané a kdy kompletně ten symbolický rámec a hodnotový rámec ovládali křesťanské církve a prosazovali to i s pomocí státního donucení, i s pomocí toho veškerého aparátu, který k tomu měli. No a tenhle ten paradox, který jde proti sobě, se v poslední době zvyšoval a přetáčí se do takového těch nových a nových kol různých kulturních válek, a je to něco, co se, protože teď budu mluvit hlavně z té katolické perspektivy, přenáší hodně hluboko dovnitř katolické církve, kde někteří se s tím snaží pracovat a nějak nově uchopit, co to vlastně znamená žít křesťanství v současné době, co to de facto znamená ta christianizace, zatímco pro mnohé jiné je pořád vnímání katolické víry nebo křesťanství spíš jako nějaký identitní štít, který umožní se vymezovat vůči těm druhým a odmítat nějaké ty trendy, které se jim jeví jako ohrožující. Když to se nějak jako sformulujeme nebo vyostříme lehce, tak může se zdát ve vyjádření některých vrcholných představitelů katolické církve, že už tady máme dokonce dvě nebo více církví, které se pohybují na úplně odlišných trajektoriích, a to napětí se neustále zvyšuje. Tohle to konec konců taky zvýraznila ta krize, kdy třeba, když budu mluvit ze zkušenosti města Hradec Králové, tak tam vznikla spontánní iniciativa na šití roušek a přípravy, kde to iniciovali lidé, kteří jsou úplně mimo nějaké církevní prostředí, ale rychle se k tomu přidali a vytvořila se jakási ekumena těch, kteří se snažili tenhle ten problém vyřešit, a to natolik účinně, že během pár dní nebo hodin doslova zorganizovali výrobu nebo produkci několika tisíc roušek denně, kterýma zásobovali všechny instituce, které to potřebovaly.
Co určitě covidová krize zvýraznila nebo ukázala, je, jak malou váhu mají církve a jak malou váhu má náboženství v západní Evropě. To je něco, na čem se shodli vlastně všichni. Ve všech evropských zemích se mluví o tom, že vlády na církve a na náboženský život úplně zapomněly. Tak jako bezelsně to přiznal ministr zdravotnictví České republiky, když se ono to ptali, tak on to tam řekl v přímým přenosu, že vlastně na to úplně zapomněli. Že na to vlastně, ani to nikoho nenapadlo v té vládě, což je o to zajímavější a zábavnější, že to je absolvent biskupského gymnázia, který bychom přece jenom v Českých Budějovicích, kde bychom přece jenom mohli očekávat, že by mohl mít nějaké pojetí, že existuje tahleta sféra života, nebo že to je něco, tohleto uvědomění si reálného stavu věcí, ztráty váhy, ztráty vlivu, ztráty nějakého veřejného zájmu, to je, myslím, docela krutý vystřízlivění, ale něco, nad čím bychom se určitě měli zamýšlet. A není to jenom katolická zkušenost. Evangelický teolog Günther Thomas Bochumit to zase velmi přesně popsal, kdy říká, že se ukázalo, že pro vlády a pro společnost v krizi byly otevřené baumarkty důležitější než bohoslužby, možnost koupit si kartáče důležitější než sdílená modlitba v kostelech. Ani politikům, ani vědcům nestály církve za nějaký zvláštní zájem. Nebylo to prostředí, kterým by se zabývalo, nebo který by řešil. Když ještě odkážu na Günthera Thomase, říká, církve se nemají důvod litovat a stavit se do pozice oběti ve chvíli, kdy se vůči politické sféře a vůči společnosti profilují jako společensky významná, charitativně činná skupina, která především jedná jako morální agentura se svými mládežnickými a seniorskými organizacemi, tak má samozřejmě určitou hodnotu společenskou, ale není nezastupitelná. Je to jenom jedna z mnoha organizací, které ve společnosti jsou. Podle Thomase korona se stala hřebíkem do rakve veřejné teologie, je to doslový citát, ten hřebík do rakve, která se podle rady Jürgena Habermase snažila pro veřejnost vytrvale překládat vzdálené a odcizené mluvení o Bohu do pojmu morální orientace. Konec citace. Co mu scházelo především je odvedení církvy, mluvení o Bohu jako jejich první úkol, což se v době nouze vyloženě nabízelo a neměli se toho představitelé církvy bát i za ceny výsměchu nebo neúspěchu. Chybělo slovo naděje, náboženské naděje, která těší, pozbuzuje a osvobozuje. V době krize měla vedení církve nabídnout poselství, kde by zaznělo, co nikdo jiný nemůže říct, také my jsme zasaženi, ale nejsme Bohem opuštěni, proto máme naději a důvěru. Jestli z toho tedy můžeme něco odvodit, tak je to určitě apel, aby jsme se vrátili teda k papeži Františkovi, na určitý odklon od toho, o čem on často mluví, od toho prostorového myšlení, k tomu myšlení časovému, které se snaží nastartovat trendy, místo tedy sázky na sebepotvrzování, na majetek, politický a společenský vliv a vystupování, obhajování nějakých pozic ve společnosti, tak tohle ta sázka jednoznačně nevychází a je potřeba změnit strategii. A když ještě zůstaneme u toho symbolického světa, tak ti z nás, kteří se občas ocitnou ve východním Německu, tak si musí všimnout, a je to vždycky jako šok, když se tam člověk ocitne, že tam řada kostelů a kaplí se používá jako kolumbária. Jsou vlastně přeměněny na takové elegantní hřbitovy nebo hrobky. A teď v pandémii jsme mohli sledovat, že v řadě zemí, hlavně v Itálii, se používaly kostely jako márnice. To je zase něco, co je historicky poměrně nový fenomén. Ještě ve válce v 66., myslím v roce 1866, ve válce, která velmi poznamenala náš region, se používaly kostely jako nemocnice, jako lazarety, ale rozhodně ne jako márnice nebo jako hřbitovy. Myslím, že i tenhle posun není úplně zanedbatelný.
Tak, když se podíváme na to, jakým způsobem jednal papež František, tak já to jenom tak shrnu stručně, samozřejmě oceňoval lékaře, personál, prodavačky, všechny ty, kteří zajišťovali chod společnosti, vyjadřoval solidaritu s nejpostiženějšími zeměmi a regiony. Měl tam i takovéto velmi zajímavé vyjádření, svým způsobem provokativní, že na rozdíl od Boha a člověka, kteří jsou schopni odpouštět, tak příroda nikdy neodpouští, což mimochodem říkával už Chesterton předtím, že kdo vidí přírodu jako svoji matku, brzy zjistí, že je to macecha. Ohledně náboženského života jako takového, jako dobrý hospodář se snažil vytahovat věci staré i nové. Používal symbolická gesta i slova. Výborně to popsal Norbert Schmidt tady v té své rozhlasové úvaze, kde se mluví o tom jeho kajícím prozebném procesí od Santa Maria Maggiore přes Via del Corso až po ke kostelu svatého Marcela, kde znovu tak jakoby aktivizoval ty symbolické prvky, se kterými je historická zkušenost. Ikony, které se nesly v procesích už někdy v 6. století, to bylo 16. března, to samé, vlastně ty stejné artefakty, tu ikonu ze Santa Maria Maggiore a ten kříž z kostelu svatého Marcela, který byl se důležitý pro odvrácení morové epidemie v roce 1522, nechal přenést na to mimořádné požehnání Urbi et Orbi 27. března. To poselství bylo jasné, je to něco, co je nesmírně tíživé, náročné, ale je to něco, s čím máme historickou zkušenost. Není to nic, co by lidstvo nezasáhlo, co by lidstvo nepostihlo. Umíme to překonat, uměli jsme to i v době, kdy jsme neměli takové prostředky, jako máme k dispozici nyní. Zase bych vám doporučil ten Norbertův text, který tam mluví o tom, jak se tam spojují ty prvky staré a nové a jakým způsobem se tam ty motivy používají k tomu, aby vnesl naději a útěchu pro ty, kteří byli v té době uzavřeni, byli izolovaní, vystrašení těmi neustálými zprávami a někdy těmi chaotickými projevy politiků, kde opravdu František plnil tedy tu roli toho stavitele mostu, který se snažil překlenout tu prostorovou sociální izolaci, která nastala. Myslím, že je velmi, velmi povzbudivé, že nepodlehl pokušení vysmívat se tomu modernímu kultu vědy. Nevím, mně taky přijde vlastně doteď zvláštní, že na to, kolik máme k dispozici vědeckých prostředků, kolik vědeckých týmů na tom pracuje, tak pořád toho ještě víme jako fatálně málo o tom viru, o tom, jak se chová, kde vzniknul, co bude následovat. Měli jsme doteď pocit, že to je otázka hodin nebo dnů, kdy se všechny tyhle ty věci podaří zjistit. Najednou vidíme, že to tak úplně není a bylo by snadné se tomu nějak vysmát, to minimálně v jeho případě nenastalo. Naopak se opakovaně vymezil vůči těm, kteří to právě podávali jako boží trest, proti těm, kteří to se snažili používat, jako zbuzovat zase tu hlasateli zkázy a paniku, vykládat to jako trest za různé věci, které se jim na vývoji moderní společnosti nelíbí. Ze své pozice udělal všecko, co mohl z hlediska nějakých těch mimořádných prvků, požehnání, dvojí Urbi et Orbi se všemi těmi věcmi, které jsou pro řadu katolíků důležité, plnomocné odpustky a podobně. Upomínal na podstatu třeba svátosti smíření, ke které nebylo možné přistupovat, nebo bylo to komplikované, nebo spojené s nějakým rizikem, že tou podstatou je ta dokonalá lítost a obrácení, které z toho plyne. Byl poměrně velmi opatrný z hlediska
přenosů bohoslužeb, kdy nechtěl z toho rozhodně dělat každodenní záležitost. Myslím, že k tomu přistupoval tak jako velmi, velmi střízlivě a že tak přitakal mimo děk tomu, že to má být nějaký čas introspekce, stišení, než okamžitě nahradit ty fyzické bohoslužby nějakými virtuálními bohoslužbami, což konec konců byly motivy i dalších, kteří kritizovali, třeba magdeburský biskup Gerhard Feige, který kritizoval bohoslužby spojené třeba početně omezené s tím digitálním předhlašováním, které byly de facto jenom pro ty zdravé a silné, kteří mají výhodu toho přístupu k tomu možnosti a kladl základní otázky, nakolik buď ty početně omezené se všemi těmi předpoklady jak sterilní doslova bohoslužby, nakolik skutečně můžou povznést ducha, utěšit a oslovit. Jestli to opravdu neměl být čas, kdy se mělo přemýšlet, co nás duchovně nese, co by se mělo v tom církevním provozu změnit. Německý výzkumník Matthias Horks, autor knihy Budoucnost po koroně, uvádí, že existují historické situace, ve kterých se mění směr do budoucna a nabízí, že můžeme virus vnímat jako posla z budoucnosti. A jeho drastické poselství zní, že lidská civilizace je příliš zahuštěná, příliš rychlá a příliš rychle se vyvíjí. Zu dicht, zu schnell, zu überhitzt. A aby se společnost mohla posunout a vyslyšet toto poselství, tak by měla být ohleduplnější, zodpovědnější, solidárnější, měla by víc prožívat vzájemnou odkázanost, měla by být radostnější a odkládat cynismus. Jako jeden z těch přínosů vidí, že lidé spolu začnou komunikovat a že znovu objeví staré kulturní zvyky jako chůze nebo čtení knih. Docela mě zaujalo, že z těchto trendů, které Matthias Horks vidí jako problém, příliš zahuštěná, příliš rychlá, příliš přepáleně se vyvíjející, se evropských církví vůbec nic netýká. Nehrozím ani, že by byly příliš zahuštěné, ani, že by byly příliš rychlé, ani, že by se nějak jako přepáleně vyvíjely. Naopak se vysilujeme bráněním nějakých nefunkčních modelů církve a nejsme schopni, teď zase byl velký spor v Trevíru, kde se řešilo, jestli se provedou ty velkofarnosti, aby se vyřešil problém nedostatku kněží. Proti tomu se zbouřili věřící, kteří napsali petici do Říma. Vatikán to zrušil, nebo nařídil odložení této reformy. Ale ať k tomu přistupujeme, jak chceme, tak je to spíš jako taková debata o přesouvání nebo o to, kdo bude hrát na kterém místě v orchestru na Titaniku. Takže to není vlastně nějaký přístup, který by šel ke kořenu věci, nebo který by řešil, my se spíš vyčerpáváme těmihle věcmi a pak logicky chybí síla a čas na hledání těch nových forem bohoslužby, vymýšlení a nastolování trendu. Určitě nastane pravděpodobně eroze, minimálně v katolickém prostředí, pocitu nedělní povinnosti. Najednou všecko bylo možné dispensovat, a to poměrně dlouho. A myslím, že se taky ukázala jednoznačně potřeba diverzifikace a hledání nových forem náboženského života vedle oživování nebo používání těch starých, myslím teďka ne ty úplně problematické, jako lety nad zemí s monstrancí a podobně. Co je ještě takový zajímavý efekt, a tím budu končit, předpokládám, že už bych měl, že asi končit, je, že ta krize spojená s virem, ta pandemie vypukla ve chvíli, kdy se pontifikát papeže Františka ocitl na takovém místě, kdy vzniká řada textů, které říkají, co se děje, že mu tak jako spadl řetěz, že najednou ztratil tu vůli nebo tu ochotu nějak postupovat a jednat dál. A jedna z těch věcí, která se myslím ukázala, že kromě myšlení, no přemýšlení o reformách institucionálních nebo strukturálních, je ještě důležitější přemýšlet o
o změně diskurzu, o změně slovníku, o tom, jak jinak formulovat obsahy naší víry, tak aby byly srozumitelné pro současného člověka. A že tahle ta reforma toho obsahu, nebo znovu promýšlení, reaktualizace toho obsahu je minimálně stejně důležitá jako ta institucionální reforma. Dost možná mu to vlastně poskytlo i takovou určitou dobu přemýšlení, protože je spousta spekulací, co se tady vlastně jako děje, ale nejspíše jedna z těch odpovědí možných, o kterých můžeme přemýšlet, je, že jemu právě jde spíš o tu schopnost nějak měnit ty, nově formulovat ty obsahy srozumitelným způsobem a že nějaké ty strukturální a institucionální reformy, o kterých se mluví, přenechá nějakému svému nástupci, který už proto bude mít tímhletím podstatnějším prvkem připravenou půdu. Tak, děkuji za pozornost.